Čau, takže dneska si uděláme takový menší letní speciál. Výjimečně se nebudeme věnovat literatuře, ale lingvistice. A upozorním vás na nějakých 10 nejčastějších pravopisných chyb, které lidi dělají. Takže vy už ode dneška nikdy dělat nebudete. Něco budou detaily, ale něco budou zcela zásadní věci. Za prvé, my by jsme, vy by jste. Tohle vidím všude, neustále kolem sebe a trhá mi to oči, uši a všechno ostatní. Jak je to správně? Pokud tvoříme minulý čas, použijeme to takzvané elové příčestí, složitý název pro zkrátka minulý čas. Takže třeba přišel nebo viděl, že vám to sloves skončí na el. A zároveň použijte pomocné sloveso být. Takže já jsem přišel. Jednoduché. Pokud chcete dělat kondicionál, to znamená podmiňovací způsob, opět použijte elové příčestí. Třeba to přišel. Ale nikoli v pomocný tvar slovesa být, ale kondicionální tvar slovesa být. Což znamená, já bych, ty bys, on by. My bychom, vy byste, oni by. Vy nemůžete kombinovat by a jsem. To jsou dvě různá pomocná slovesa. Můžete použít jenom jedno pomocné sloveso. Takže my bychom přišli a vy byste přišli. Já chápu, že bychom je hodně spisovné a v běžné řeči se to nepoužívá, ale když už chcete psát třeba na Facebooku, když si píšete, když chcete psát my bysme, napište to aspoň jako b, y, s, m, e. By jsme je nesmysl a je to jedna z nejhorších chyb, která se v češtině objevuje. Za druhé, mě a mě, respektive m, e a m, n, e. Jo, naprosto jednoduché. M, e s háčkem, druhý a čtvrtý pád. M, n, e, třetí a šestý pád. Tedy jednoduchá pomůcka, druhý pád, dvě písmenka. M, e. Třetí pád, tři písmenka. M, n, e. A čtvrtý a šestý jsou násobky. Za třetí, často slyším v televizi při sportovních přenosech tvary jako dvěmi a rukami. Jo, tohle je takzvaně hyperkorektní. Samozřejmě v sedmém pádu v ženském rodě je koncovka ami. S ženami, s kočkami a tak dál. Ale tohle neplatí pro několik málo slov. Jo, protože čeština kdysi dávno neměla jenom jednotné a množné číslo, totiž singulár a plurál, ale měla i takzvaný duál, což byla zvláštní gramatická kategorie, proto když zkrátka jednali dva nějaký lidé nebo dvě nějaká zvířata, cokoliv. A pozůstatky tohle duálu jsou číslovka dvě a potom oči, uši, ruce, nohy, ramena, kolena a prsa. Takže těchto osm slov má zvláštní vlastní skloňování. Takže není dvěmi rukami, ale dvěma rukama. Na tohle si dávejte pozor. A jsou i další případy. Jo? Třeba druhý pád množného čísla u slova nohy je bez nohou. Jo? Můžete říct si bez noh, ale zní to divně. A bez rukou, a tam už bez ruk říct nemůžete. To je podle pravidel zakázané. Jo, klasický případ je třeba dítě mává ručičkama, ale pokud mluvíte o ručičkách jako hodinek, tak hodinky pohnuly ručičkami. Jo, tam už to není ta část těla, takže tam je ta koncovka i. Za čtvrté, velká písmena a názvy ulic. Velká písmena v češtině jsou problém, sám v tom někdy nemám úplně jasno, někdy je to sporné, nevím, jak se píše taková ta slova jakoby duchovního charakteru, jako svatý otec, svatá trojice, tam je to dost nejasné. Stejně tak Bůh se někdy píše s velkým B, někdy s malým B, ať tam jednak se jedná o projev úcty a tak dál, tohle je komplikované, nemusíte vědět, ale strašně častá chyba je v názvech ulic. Jo? Pokud máte název ulice, první písmenko velkým písmenem. Ovšem výjimka je, pokud název té ulice začíná předložkou. Potom je velkým písmenem předložka i následující slovo. Takže pokud máte třeba nějaký název šikmá alej, šikmá s velkým, alej s malým. Ale pokud je ulice na Lánech, N velké, Lánech taky velké. No, pamatovat. Za páté, teďka už se dostáváme spíš k detailům, ale taky důležité. Shlédnout film. Nepíše se na začátku se s, ale se z. Kdybychom s hlédli film, museli bychom se na něj dívat z vrchu. Někde, z balkónu nebo něco takového. Jo, pokud chcete napsat v nějaké seminární práci, že jste zhlédli nějaký film, píše se z zásadně. Chyba, kterou dělají i vysokoškoláci, vím o tom, ale dávejte si na to pozor, objevuje se i v maturitních testech. Dále, rozdíl mezi slovy typ s tvrdým i a typ s měkkým i. Typ s tvrdým i znamená druh. Takže typ člověka, typ zboží. Typ s měkkým i znamená nějaký odhad. Takže pokud si typnete, jak dopadne fotbal, bude to měkké i. Pokud máte různé typy fotbalových míčů, je to tvrdé i. Dále, slovo protežovat, respektive protěžovat. Opět jedna z nejčastějších chyb. Můžete říct, třeba politici říkají, že soudkyně protěžuje nějakou stranu sporu.
nebo ve škole, že učitelka protěžuje nějakého žáka. Tohle je špatně. Jo? To slovo nemá nic společného se slovem těžit. Jo? Protěžovat se mohli tak maximálně trpaslíci v Morii k Barlogovi. Jo? Ale protežovat, ve smyslu chránit, se píše bez E s háčkem. Jo? Ta výslovnost je protežovat. Protože to je z francouzského protéže, což znamená chránit. Jo? Příbuzné slovo je třeba protektorát nebo protekce. Takže protežovat bez háčku nad E. Dále klasický rozdíl. Efektní lomeno efektivní. Sám si to taky občas spletu, vždycky si musím říct v hlavě pomůcku. Tady si půjčím takový trošku nekorektní příklad z komiksu Korektor, ale ten příklad je neodolatelný. Jo, efektní je od slova efekt, to znamená, že to dobře vypadá. Efektivní je od slova efektivita, to znamená, že to je nějaká dobře a rychle vykonaná práce. Takže v tomhle komiksu Korektor používá příklad. Efektivní je, pokud vás na ulici srazí pohřební vůz. Efektní je, pokud do vás narazí kamion plný nějakých výbušnin a poté vyletí do vzduchu. Takže zkrátka efekt versus efektivita. Dále strašně častá chyba slovo standard nebo standardní. Jo, slovo standardní se píše z D. Tady vás k tomu psát T svádí to, že my vyslovujeme na konci T. Jo, to je kvůli podobě znělosti. Protože v češtině máme akcent vždycky na první slabice, takže my nemůžeme na konci toho slova vyslovit D. To by muselo znít jako standard. Takže vyslovujeme standard, ale píšeme standard D. Existuje slovo standarda, st, ale to je něco úplně jiného, to je nějaká vlajka nebo nějaký praporec. A poslední, to je taková moje nemezis, furt to všichni říkají, já je furt opravuju a nedaří se mi to, potenciální versus potenciální. Základové slovo je potenciál, takže přidáme koncovku ní, je to potenciální. Potenciál vůbec nesouvisí s tím, že má někdo potenciál na to, aby byl v budoucnu úspěšný. Bohužel to slovo potenciální se šíří tak strašně hodně, že už v některých pravidlech českého jazyka se uvažuje o tom, že bychom ho měli legalizovat, ale já s tímhle nesouhlasím a myslím, že vždycky jenom potenciální. Jo, takže tohle bylo 10 nejčastějších chyb a příště se podíváme zase na něco jiného. Možná na nějaké zažité chyby v literární historii.